Takže čau lidi, tady na těmto novýho videa a dneska můžete vidět Eagle Companion, takže jdeme na něj. Je to jedna ze 65. Rychle, já ve mně hrozně běží a buší a všechno Ninja Tools. Potřebujete tohle, Mastery, Iron Sand, 4, Bloodline, Enko, Equip, ve mně lidi ta tyčka běží, tak zatím potřebujete gramenu, které je tady. A od gramenu jdete úplně stejně, jako kdybyste šli k tankogu, takže byste teda šli. Já se rychle poepipuju i ostatní věci lidi. Fakt se omlouvám, že takhle stresuju, ale asi chápete proč. Když je to jedna ze 65 a já to fakt hodně chci, protože toho Eagla mám fakt rád. Tak a už jsem vybavený, takže. Takže byste letěli tudy. A jdete tudy a tamhle už byste ho viděli si mávat. Je to boss, protože ho můžete spavnout a věřte mi, používejte ho. Protože s ním se tak easy levelit. Je to Havok, nevím proč je tady jakožto Havok, asi každý ví to tímhle s tím myslím, že jsem se takhle zeptal. Vždycky ze začátku chcete ho posadit, jakýhokoliv bose. Aha. Z. Každýho bose chcete napřed posadit. Takhle ho chcete posadit. B. Keniči. Bang. A už vidíte, a už mi prostě dává. Takže vás začíná vyběhnout nahoru. Pokusy počkat. Letět dolů, dát mu, hodně, ne jenom trošku, bejt mnou, vyletět si vlastně, a tady na jeho úrovni, dát Iron Sand. A lidi, vidíte, už má prostě polovinu dole. Je to o hodně víc easy, jak tedy ten Kogu a tyhle ti ten a tíhle z takový bosové. Auč, on se sundá. Jednoduše vám jde o to, aby se posadil. Ježiš, to jsou ty bodáky, já jsem je dal na stěnu. Ježiš Maria. Teďka se posadil, lidi, vidíte to? Teďka do něj musíte útočit úplně všem, co máte a můžete. Bejt mnou. Auč, on já se zabije. On šel dolů. Já se za ně srandu, jako. Jes, už je tam zase. A potom uvidíte, proč je takhle dobrý a proč ho každý používá. To auč, auč hitl mě. A jako fakt hodně silně mě hitl. Jako uvidíte, proč ho každý má rád. Yes, lidi, o můj bože, vidíte to? O můj bože, bum. Bum, lidi. Kolik? O, 2 miliony, o, to fakt hodně bolí. Ne, vidíte? Já jsem auto v Rio, ne, ale to nevadí. Dáte si to třeba takhle a ukážu vám, proč je tak dobrý. Ale tak dobrý. Nejlíp je, když se dáte jako rank up, že vám jde o to si dát nic, ale úplně nic do taj. Nic v taj prostě, úplně zero.
a dáte travel, jdete do Emberu. Jo, potušku tvé dev. Oh, vlastně jenom caps lock. Jo, potužítko tvé dev. Takovejhle si na to kód a lidi, vy mi možná nebudete věřit, že až tak dobrý, ale uvidíte proč. Wow, ve mně teďka tak buší srdce. Uf, mám hrozný štěstí. Wow, hrozný. Ani počkej, ne, budete čekat, já tady zůstanu. Tak musíte počkat, než se mi to načte. To je vlastně jediná, co musíte čekat a možná se mi něco spadne. Ne. To nevadí, uvidíte, proč je to tak dobrý. A je to s hávkem, je na to jedna taktika, hodně lidí podle mě z vás bude znát. Napřed, než ji začnete používat, vezměte si stamina. A teďka. Stát, Fko A. A vidíte, jak to přibývá ty FSP? Stačí se dát jednoduše potom stamina pot a zase. Takhle hrozně lidí v těch hře levlí. Když už vám to dojde, dáte si reset a hotovo. A proto je ten half takhle dobrý, je to hák, je to eagle, nevím jak se to vezme. Prostě je dobrý. Vidíte, že když takhle mám šanci hitovat 3 logy, tak to jako vážně teďka takhle hodně využívám a už jsem dal i level up. Kolik už mám na Keniči za tu dobu? No, pár levelů to je. Bum, dáte si stamina pot a teďka jdete. Můžete na tom dál lítat, jak vysoko chcete. Jo, ale takhle se hrozně... Já vám ukážu nějakou bloodline, kterou jsem nikdy dřív nelevlil. Jako je třeba Golden Sand, jo? Mám si třeba ho na 4. Potom... Jo, dáme si ho třeba takhle. Equipnu si svůj normální moveset. Jako je V, B. Kniči, já úplně miluju. To čerpá 60 za sekundu, jo. Takže když si k tomu dáte nějaký Tailed Beast mode, instantně máte prostě po stovka, jak vám to bude jinak čet. Každopádně já ještě dneska budu avkovat, víte na čem. Na Free Rewards a chcete R-ko, T-čko, Y, F, G, H, tohle je moje nejvíc oblíbený kombo. A když už tam můžete, radím vám, vezměte si mu, tady máte co největší kaj a prostě levlíte takhle. A jdete jako jo, a jdete. Víte, a už mám prostě Golden Sand. Level 37 už. Nejlepší je právě, když si dáte rank up. Nemá to tedy cooldown. Vidíte, prostě je to hrozně dobrý. Jo, Golden Sand už level 50, hotovo. Mastery, já nevím, co tam je předtím, já se tam asi Azaraši. A já potřebuji počkat 10x, což je 10x, 10 je 100, takže 100 minut. To je hodně minut, ale ujde to. Jep, takže čau. Nebo uděláme ještě misi, kde ho využiju. Tak já ho budu používat fakt hodně, takže R-ko, T-čko, Y-ko, F-ko a můžete si to dát na G-čko, takhle stonce, moje kombo, hodně oblíbený taky, ale místo takhle, podle mě to je nejlepší kombo, co mám.
No, se vzít nějakou misi, toho využiju. A můžete teda, jak jsem vám říkal, lítat. Trpá to hodně, ale když máte právě že malý level, nebo jako nula v tady, prostě úplně nula, prostě jo. Takhle můžete hodně rychle získat level 1000, ale hodně rychle. A to mi věřte. Pomocí dělání tyhle taktiky. Je a vždycky nejlepší dělat misi s modem a na max. Jako takhle s myslím, abyste dostávali víc levů, protože v modu, někdo z vás neví, někdo jo, v modu dostáváte víc expů. Tak a to se spokají. Ježiš, ono to vážně čerpá staminu. Bum! Au, já jsem použil k tomu ještě špatný útok, výborně. Bum! OK, to dá fakt hodně, hodně. Jo, vidíte, dva levely hotovo, takže pip, pip.